Filming. There we go. Oh, you won't move me. Ahoj, táto. Tady je to překrásný, překrásný, překrásný. A my jsme ne tak moc daleko od Harrietville, ale jsme u další řeky, co jsme našli. Takovou řeku, která je tady blíž, ale je to ta samá area jako Harrietville. Ale je to jenom 2 hodiny od domu, ne 3 hodiny jako, jako Harrietville. Ahoj, táto! Máme tady hezký počasí dneska, 27. Jsou takový ty krásný podzimní dny, jak si vždycky říkal, že je nejhezčí podzim. Tak teďka vidím proč, protože dneska je překrásný den, takže celý den chodíme takhle z řeku a procházky tady a ještě jsme neviděli hada a taky jsme neviděli tygry, ale no, je to krásas, i když jsme nic neviděli. Ahoj. Tak zatím ahoj, jo, taky jsme plavali a to je studený, ale teďka chodíme s čistou vodu s botama. Ahoj, tato, baty, tady. Ahoj. Ahoj. Ahoj, táto, ahoj.